Čaute lidi, vítám vás u nového videa. Teď je Michal. A ještě Jirka. Právě já jsem se připojil ke kanálu Čechcast. Takže takový informační video. Zatím nebudu moc točit, občas jenom tam hodím Heroes and na YouTube, takže počítejte s tím, že ode mě, dokud se mě nespraví počítač, nebudu moc častá videa. Jich je hodně, ale já mám hodně vlád, takže musím vědět. Můžeš ho jenom zajít, ale to nebude, protože... Jo, ty zabij si. Kdyby zabil svýho, tak tě ostatní můžou hnedka zabít. Friendly Fire nemáš zaplet, takže můžeš někoho zajet. A když někoho zajedeš nebo zraníš, vždycky si pustím bojový program. Možná. Tak, to je takový první video ode mě, takže nečekejte nic extra, ale pařte s námi a dejte odběr nebo like, jak se vám zachce.